ani hnout, chlape! Sic máš kvůli vjátre. Prak zatra. Tak ono je nás tu víc. A to na mě míříš holí, anebo máš opravdu flintu? Bambitku, abys věděl. A hned dvě. Tak to je přesila. A to seš obyčejnej hajnej, anebo sám pán pořmistr? Já jsem ten proslulej loupežník Sarka Farka. Já jsem ten hroznej arcimordýř, co se všecko živí před ním třese. No to mě spad kámen ze srdce. Už jsem se bál, že budu mít nějaký nedorozumění s hajným. S loupežníkem je přece jenom jiná řeč. Se mnou vůbec není žádná řeč. Všechno živí, co potkám, zabiju, rozsekám, rozčtvrtím a basta! Jo. A jak vlastně vypadáš? Přes 40 let jsem na světě, ale živýho loupežníka jsem ještě neviděl. No ani si to nepřeji. Kdo se na mě jedním očkem podívá? Hroznej strach o tu ránu pojmy a všechny vlasy se mu hrůzou zježejí. Poslouchej, loupežníku, to já se na tebe podívám, aspoň tím jedním očkem. Není to nic platný. To na mě obouma očima pohlídne. Hustý kůže mu naskočí po celém těle a do smrti smrťoucí veselý nebude. Pane loupežníku, ani teď nemám strach. Onako já ke všemu ještě zlej kukuč udělám. Ten v tu ránu docela stůmpa chovatí. Nezbývá, než abys na mě ten kukuč udělal. Mordhat rych, ruci ty rkn, basama trdebe. Vyblaudon element. Horranti, tuti quanti, bishonskalibr, kretere, ha! Debák, je to marný. Umřu a strachu nepoznám. Hrom do smrku, to je ale nátura. Celou radost si mě zkazil. Jak pak tě má jeden mordovat? A poslouchej, ty bys mohl být od hodiny mlinářem na čertovým mlýně. Mlinářem? No to není špatný. No jo, ale čerti prej tam každýho netlapnou a do půlnoci musí s nimi hrát pekelnej mariák. To by šlo. Ale kdo prohraje, toho v tom mlýně rovnou rozšmelcujou. Já to s tebou klábosím a divnost mě stojí. Salis! Nekaž mi řemeslo!